vítejte zde na setkání, na podzimním setkání seniorů. No a protože spolu s Pavlínkou je nám, kolik nám je, tak už můžeme vlastně říci... Žádná čísla, že jo? Ne, můžeme stačí, jenom... že slavíme stovku naší republiky. Tak, to ještě máme čas. Tak jenom řekněme, vážení kolegové. Já vás taky zde vítám v obecním domě v roce, kdy si připomínáme z té výročí Československa. Já nebudu dlouho mluvit, protože určitě jste připraveni a nadšení tím, co vás bude čekat. Každopádně jsem ráda, že se vás sešlo tak tolik a že máte zájem o to, co se ve městě děje. Já vám přeju krásné odpoledne, dámy a pánové, a je mi opět ctí po půl roce vás zde uvítat. Mám takový pocit, že je vás tu ještě víc než na jaře. A to značí to, že se vám tady líbilo. Já jsem si to dnes od rána hodně připomínal, ten minulý společný večer, nebo odpoledne, které přetrvalo ve večer. A moc jsem se na to těšil. Bylo to úžasných 5 hodin a doufám, že přijdu dnes večer domů taky tak krásně unavený, jako jsem přišel před tím půl rokem. Nebezpečně dotýkat se hvězd, na zem spadlých, na zem spadlých z nebe, je nebezpečné dotýkat se tebe. Stojí psáno, jabarabara, jabarabara. Proč chodím večer smutna spát? Jabarabara, jabarabara. První jarní setkání seniorů, přišlo nám to, že po té dlouhé zimě je dobré trošičku přimět seniory k zábavě, k nějakému rozptýlení. Mnohým z nich jsme umožnili po mnoha letech třeba podívat se sem do obecního domu a povedlo se to. Bylo to krásné odpoledne, které přetrvalo do večera a povedlo se to. Já viděl spoustu rozářených očí, šťastných očí a od té doby jsem nepřemýšlel téměř o ničem jiném, než jak si to zopakujeme. V pondělí máme Mezinárodní den seniorů, tak se to úplně nabízelo, takže jsme tu na svatého Václava opět. Barví ti černý vlasy do běla. Zdá se mi, že ti byla s jiným zmizela. Obecenstvo bylo přítulné, atmosféra byla dobrá. No, my jsme tedy z malého divadla, tak tyhle ty obrovské prostory, v tom se necítíme, no, ale tak jednou za čas se toho můžeme dopustit. Zde vítají lidé, kteří už to byli na jaře, děkuji za to, že to je znova. Někteří trošičku nejsou úplně spokojeni s tím, že třeba dostali místo na balkóně, ale to je daň za to, aby jsme sem dostali úplně všechny. Tak doufám, že tyhle drobnosti nám odpustí a že se budou všichni bavit, protože pro všechny stejně jsou všechny prostory tohoto domu dnes otevřeny. Je neuvěřitelný, že jsem se tady procházel a možná, že to kamera nabídne. Jak jsou ty seniori svěží, mladí, jak okamžitě šli na taneční parket. To se mně jako líbilo, protože člověk furt jako, mám pocit, jako, že senior má být ten pod té dechovky a ono už to je jinak, že jo? On vlastně seniori jsme my, co jsme vyrůstali na Beatles a Uriah Heep a Black Sabbath a podobných kapelách, takže ten postup je prostě nezadržitelný. Já se tu cítím moc dobře, víte, jsem tady mezi svýma a potom tyhle prostory, jak se mi nejsou cizí a velice
se mi ladí to prostředí, protože já jsem v podstatě vlastenec, i když se to už vlastně neříká, tohle není v módě, ale já tady z tohohle domu a z toho, co se tady dělo, cítím, že tady vznikalo něco velikýho. Ty slova skoupá v jedním řádku, napsaná na zeď a na památku. Je vidět, že publiku se to líbí a že jich je opravdu hodně, není. A je tady vynikající kapela, je tady Václav Hybš. Já jsem, se musím pochlubit, protože dneska jsem dostala ocenění hlavního města Prahy, takže si toho nesmírně vážím. Já si myslím, že to je úžasný, že město Praha něco takového pro seniory vytváří, protože je to fajn, když jsou činorodí, když můžou někam jít, když se můžou pobavit, protože ta generace má v sobě ještě strašně moc energie. Víš? A to bylo vidět, protože mnoho seniorů tady mělo najednou 17. My jsme se ještě nesetkali se seniory nikde, kde by byli, že by byli nudní, nebo že by se nebavili, nebo že by se chtěli nechat bavit. Oni se umí bavit sami, jo? Takže jako jsou jedničky. A v tomto sále nebavte se. Co se týká seniorů, podívejte se, celý život jsem byl Benjamínek, najednou jsem tam taky, takže pro ty seniory vystupuju rád. Kdybych měl někde koncertovat, najednou teďko rychle by byl někde nějaký plakát, tam někdo umřel, tak já bych asi to nemohl pořádat, protože ty moji vrstevníci by za mnou nedošli. And I, the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I state my case, of which I'm certain, I've lived. Já si myslím, že takový akce jsou v pořádku, jsou správný a mají být, protože víte, člověku nemá uniknout mládí a jestliže starší člověk má tu sílu být dětsky zvídavý. Ta zvídavost, ta dětská zvídavost je to, co vlastně člověk nesmí ztratit. Takže nestává vlastně ani seniorem. Je to tady perfektní, úplně úžasný. Jo. Jsme si zatančili nádherně, ani jsme nevynechali nic. Zase příští rok se těšíme. Krásný, nádherný, jedinečný. Zpěváci úplně suproví a pohoštění suproví, no prostě všechno. Vůbec ta atmosféra tady v tom obecním domě je prostě fantastická. Strašně se mi tady líbilo, jsem velmi spokojený. Je vidět, že ten magistrát na ty důchodce nezapomíná. Příjemný prostředí, příjemná hudba, občerstvení, co víc bychom si mohli přát. Líbí se nám to. Teď bychom chtěli být ještě 200 let všichni na světě, abychom to všechno mohli ještě víckrát zažít.